Smash, což je jako kooperativní hra, že? A že mu to nějak nešlo poslat, že nevím proč, ne? To nechce s tím prostě poslat. A já jebetí? Ože, já chci to hrát sám! A co jako? Je to málo peněz. Ona nemá headshot a stejně furt po mně jde. Když to udělám? Běžím k tomu baráku. Já snažím se. Já jdu asi za tebou, ať mě healneš. Jo. Aha, ona se odpila? Jo, líbila toho, nasrala se. Vole. Tak tohle co nevím, jak jsem přežil. Wrestlinger, to je. Musíš radovat, ty nohou. Ty vole, netrefil to. Bruh. OK. Bráško, ne, to mi nevyšlo. Aha. To bylo třeba 99%, tak já jsem jí tam jebl na poslední chvíli tu bombu, že jo, ještě. Oh, hi, Mark. Oh, fuck! Malý. Hej, to je blbá otázka. Neviem, lebo som to pozeral. Ale skús potom, neviem, ty si to hral už nakedy, ne? Asi ne. Do okna. Čo nemáš šancu vidieť skrz celú mapu, hej, na milimeter proste, že tadiaľ som prešiel poza oknom, kamo. Na milisekundu som to prešiel. A hneď cik jedno, cik druhé, vieš. Hello, young lady. Proč je to takhle nadizajnované? Ty se po tobě a proč jsem musel ty vacancy. Nechoď ke mně. Ona je úplně blbá se. Dobroš, já už si jdu asi to lehnout nebo něco. To je trošku levá. Do piče! Ne! Ne! Kou mě nasrala, vole. Piča blbá, vole, vyjebaná. Chápeš to? Prostě chcípnu kvůli někomu, vole. A ona nešla ani po ní pak, vole. Ona prostě šla po mně. Stop right there, criminal scum! Pičo! Ty jsi otevřel pokoj pod náma. Zamkajlu. To je moje prdele přilepila k židli. Let's go. Super. Tak když máš koženou židli, no. Já to mám jednoduché řešení. A víš jaké? Shut the fuck up. Nemám židli. True, vole, já nechápu, jak tak můžeš hrát, kámo. Je to zdravé. A hlavně mě stačí to sezení ve škole. Stojím, no, protože se podívám na svou profilovku. Na mamu. Mama. Mamo! Musím skákat, ty Je to alien. No, ty jsi dobrý, vole, ty zapřela přímo tady. Je to mama! Je to mama! No to bříží tak, doufám, že chcípneš na ní. Na mamu! Good boy. Hajtě. Hajtě. Juchichicha. Choke me, mami, choke me, mami. Tak to běže, aha. A jde po mně. Tam spíš. Dojdeš tam opravit ten gen? Jo. Velká mamka je furt na mě. To bude nice. Tak to bylo dobrý závěr. Ježišmarja, čaku.
Shut up. A few minutes later. Ano, Kubi. Kde je? Kámo, Peťa mu bude brát za prdeli. Kill me, šlapni mi na hlavu! To si myslíš, že jsem dělal s tou královnou trapto? A ne, ty jsi hrál jednou rukou, když proti tobě šla ta královna, vole. Jo, Druhou si zhodil. Můžu říct, že jo, protože hrál špatně teda. No, umřeš. Piču. A bedna. Ne, to není bedna. Hello friends, this is Hudson. Dobrý, vzal jsem to. On to někde bude, ne, asi to tam. Je u mě. Je u tebe? Je u mě. Ona se zabila. No tak to je GG, no. Kámo, já jsem ho ztratil. Nice. Ona se zabila ta Fengmin. Ezreal, nemá Ezreal už náhodou jeden prestižný? Tak Malzahar, ten by podle mě byl hezký. Můj muž se stal ženou. To je dobře. To nevadí. Já mu to přeju. Počkej, píšu ten přemýšlel, že bych se kopala Smoldra, jen tak podle mě. Já vůbec nevím, co chci jít, ale more, počkej. Ale to ne, to tě vytáhneme špačku, do. Já nevím, jde to asi do hajzlu, já mu nechci dávat víc kilů, než má dva. Nepte na to. Smrdí mu varle, vole, nikdo ho Zde na kamomu nedostane z toho body, vole, protože jako stojí tam, já ho vidím, stojí tam, ne, jo, stojí tam, já ho vidím, nahoře tam ten Red Stain. Jeb na to, běžte. Běžte. Ach jo, ty vole. Jsou z něho dva frajeři totiž. Alien? Velká šance na velkou mamu? Je to velká máma! Je to velká mama! One time is funny, two times is fucking annoying, no? Jenom ten pohled na toho lišáka, kdy prostě ona se rozběhne k němu a místo toho, aby začal zdrhat, tak jim prostě poběží naproti. No piči, no tak teď jsem trošičku běžel naproti, co se bude. Ok, mám borku. Ok, víš, kde je ta brána? Vím. Ok. Ok, má nolet. To je zmrtka, může má nolet. Ještě počkám asi na tu Aidu. Tady nenajdeme ten totem, tady nemáme moc šanci to no, to bych musel mít to bych musel mít mapu. Kamo, co to má za... On má Bloodborne. Kurva. Kámo, super. A few minutes later. Piče, já jsem se Ok, ty zdrhej, klidně. Já nevím, jestli se Ada pro mě vrátí. Ne, nevrátí. Ne, ty co? Oni sejmul tam. Já vím, já jsem to viděl, ale naštěstí zdrhla. Ty vole, on se otevřel več u mě! To si dělí jebí! Já jenom slyším, jak to tam poupalo. Já to jebu, vole. Dobrý, on face candy. С войной покончили мы счеты, бери шинель, пошли домой.